Vy mi to možná nebudete věřit, ale já strašně rád jezdím vlakem. Jo, kam? Kam, no po kolejích, no to jo, je jedno, pokud, no tak jedno, do Kolína, zase zpátky samozřejmě. Já mám prostě rád, víte, když to drncá a cvakají výhybky a průvočí salutujou a za okny se ta ubíhá jaksi naše líbezná a perfektně udržovaná krajina. No tak, že by nedrncalo to drncá, že by necvakaly vyhybky, to cvakaj, ale že byste za oknama viděl ubíhat naší krajinu, tak to teda sotva, to byste si musel ty okna umejt. Si můžu... Já si můžu taky to okno otevřít. Jo, a padne vám do oka jiskérka. Ale kolegyně, ne. S elektrický lokomotivy, to by mě musel do oka vlítnout volt. To je fakt. Máte pravdu, já jsem kdysi taky strašně ráda jezdívala po železnici. Jo, jako no. Ještě za mladé, jako ne? No. Ještě pod parou jste jezdila, to je jaksi, no. Ještě pára, když to hnala. To jsem chtěla říct, když to mělo ještě romantiku. Ano, ano. Když se každým větším nádražím neslo horké párky, no, horké párky. Tak to už se nenese. Asi to nenese. Ono by to neslo, ale kdo by to nosil, no. Víte? Dneska si prozíravý pasažér bere svačinu do vlaku z domova, jo. To je taková historka jedna, jak jel takovej bodrej družstevník od někud z Moravy a do Prahy a proti němu ve vlaku seděla v tom oddíle akorát jedna taková distingovaná dáma, jo. No a ten družstevník vybalil po pár kilometrech balíček, že rozbalil masný papír, tam tlačenka. A on, protože to byl velice slušný, zdvořilej, pohostinej člověk, povídá, madam, nedala byste si kousek domácí tlačenky? A ta dáma povídá, ne, děkuji, nemám chuť. No a za chvilku on rozbalí další papíra v tom krkovička uzená, povídá, madam, domácí uzený, nedáte si kousek? A ona povídá, ne, děkuji, nemám chuť. A to už to s ním coumalo, s tím družstevníkem. Nicméně vyndal z kufru lahvinku, odzátkoval, otřel hrdlo a povídá, madam, domácí slivovice, neloknete si? Ne, děkuji, nemám chuť. No, přesně takhle, jak kdybyste byla u toho. A to už se ten družstevník neznal. Popad tu flašku, skočil k tý ženský a povídá, tady si cvakneš ty náno, nebo tě už krtím. Yeah. Ona si cvakla, zakuckala se a povídá, člověče, to jste na mě nemohl takhle houknout už při tý tlačence. Podle mě velice hezká historka, já ji mám rád. Ona, když muž sedí s neznámou... Já ji miluju, tuhle historku. No, to je hezký. Muž s neznámou ženou... Já bych ji řekl ještě jednou. To se tak dobrý to nebylo. Když muž sedí s neznámou ženou v kupé, tak jsou kolikrát ještě zajímavější konverzace. To takhle jistý mladík nastoupil do rychlíku a přistoupil do kupé, kde seděla velice půvabná dívka. Tak chvíli na ní zálibně hleděl a povídá, po chvíli povídá, slečno, můžu vědět, odkud jedete? A ona pá, jistě z Brna. Já jsem totiž lékařka a měli jsme tam mezinárodní sexuologické sympózium. A on pá, to je velice zajímavé a mohu vědět, na jaké téma to bylo. A ona pá, jistě, zjišťujeme, který národ disponuje nejlepšími milenci. A on pá, no to je ještě zajímavější. A k jakému závěru jste, prosím, došli? A ona povídám tak, že nejlepší milenci jsou Maďaři a Indiáni. A on pá, promiňte, my si tady takhle povídáme, a já jsem se ještě ani nepředstavil. Ištván Vinetů. Myslím, že zatáhnu za záchranu brzdu. Ale prosím vás, že by se vám chtělo utrácet peníze za pokutu. Teď, když jsme u cíle. No jo, teď my jsme vlastně dojeli. No jistě.